zatímco občan ve zlámané lhotě se denně rozčiluje, a kdyby pro nic jiného, tedy že mu sousedova slepice klovna do plotu. Ani za stejných okolností život neplyne stejným tempem. Jednou je náš klid jako tichý pánek raní, a kam se podíváme, všade vítání sluníčka a vpíjení jeho svěžích paprsků. Nám se zdá, že už nikdy nic nás nerozruší a nepobouří, že každému prudkému nárazu se ubráníme. A když nejvíce si libujeme, jak všade v úkol nás i uvnitř v duši svatý mír nás ovívá, z nenadání nevíme ani odkud a překvapí nás smršť. Všechno zpřehází a zpřevrací, co jsme měli urovnáno a rozvyklá, co stálo pevně. Takový je život. V klidu, aby člověk byl připraven na bouři, a v bouři, aby si uchoval klid. Život není chůze po rovině. I v nejlepším případě bývá to klopítání kupředu. Jdeme vzhůru a někdy sklouzneme kousek zpět. Prožíváme výkyvy doleva a doprava, dolů a nahoru. Jednou jásáme u vytržení a celý svět je tak blízký a přátelský. Ale jindy všechno mrazí a kam pohledneme, jen poušť a zklamání. Jsou výjimky. Snad jsou takový nadlidi, kteří se nikdy ničím nerozruší. Ale jsou také jiní, kteří jen proto nebývají zneklidněni, že žijí příliš chudě a mělce. Na malém rybníčku se nezdvihnou velké vlny, aby člověka polekali a zneklidnili. Ale kdo viděl rozbouřené moře, kdo se odsnul prostřed oceánu, když se počal zneklidňovat a obrovská loď se začala houpat, jako by jen malou skořápkou byla, kdy ohromné vlny převalovaly se přes palubu a všechno smetly, co nebylo silně upevněno. Kdo zažil, jak i nejsmělejší mořeplavci s úzkostí v obličejích pobíhali na palubě, ten ví, co dovede to klidné moře. Inu je to moře, není to nějaká louže. Malý člověk nemůže zažít velké zneklidnění. On nemá tušení, co se může odehrát v duši, která je hluboká a široká jako oceán. Neříkám, že mělký člověk nemůže mít i pocit velké bouře, když tak řečeno začne se voda vařit v jeho malém hrníčku. V něm nepatrná věc vyrůstá na světobornou událost. Aby potom podle svého svět zreformoval, začne třeba s vytloukáním oken sousedovi. Jeho bouře jsou velké jen v porovnání k jeho malosti a k jeho úzkým obzorům. Tam, kde velká duše je vzbouřena a zneklidněna, on třeba zavírá oči ku klidnému spánku. Jako je někdo klidný pro svoji mělkost a pro nedostatek zájmu, tak jiný na stejně nízké úrovni může být i samý zhon a samé rozčílení. Kdyby to bylo aspoň jedno velké vzplanutí, kde člověk v jednom velkém náporu vyžije a vyplní svůj život a mohutnou písní svou duši vyspívá a pak se odmlčí. Ale život těchto věčně rozčílených osob bývá jen ustavičné prodírání se trním a podláčím. Oni musí buď sami někoho píchat, nebo někoho popuzují, aby je píchal a dráždil. V lidském nitru bývá někdy hluboko ukryt kořínek hořkosti proti někomu, kdo nám ublížil.